Tak krásné, dobré ráno vám všem přeju. Já vás všichni zdravím, já se tady zrovna dávám rychlou snídaní a nejsem tady sama někde v patách. Čímičku. Ano, tady někde v patách je mi náš malý návštěvník. Ano, mám tady na týden Jimmyčka sebou v Praze. No, tak si to tady s námi takhle užívá, že? Jsi tady spokojený? Ano, to bylo asi potvrzující přiknutí. Já vás všechny vítám u dalšího vlogu. Já dneska takhle zářím, protože jsem tady, Jimmyčku, mi tady odhaluješ, dneska natáčela jednu žavou novinku od L'Oréal Paris, což je tento glow lotion hned ve 4 barevných odstínech. Takže já mám dneska natočeno a chtěla jsem to stihnout hlavně před 11. hodinou, protože já na 11 vyrážím na kosmetiku. Asi po 3/4 roce jen si jdu nechat hloubkově vyčistit pleť, protože to tak nevypadá, ale od toho letadla se s ním docela roztrápím a mám docela dost tady jako ucpané pory, tak jsem říkala, že si zajdu po další době na takový detox pleti, hloubkový, profesionální. Takže jdu teď na 11 na kosmetiku a pak budu samozřejmě stříhat, pracovat, ale říkala jsem si, že je teď takový nějaký zase trošičku poklidný týden. Jinak já jsem měla docela náročný v uvozovkách, ale hezky náročný víkend, měli jsme rozlučku se Svobodou kamarádky a minulý týden jsme teda dost jako i předchystávali a hrozně jsme si to užili. Já jsem včera byla teda totálně vyřízená z toho paření, protože už jako, co si budem, už ani ty kocoviny, a to jsem toho ani tolik nevypila, těch 30 nejsou skoro 30, tak jednoduché, jako když vám bylo 18. Takže já se jdu rychle převlíct, vyrážím na kosmetiku a říkala jsem si, že zase šáhnu po kameře, měla jsem na to náladu, měla jsem na to chuť. A chtěla jsem vám hrozně moc poděkovat za všechny reakce pod minulým vlogem, za všechny komentáře i do soutěže, ale i tak vždycky jste tam něco hezkého napsali, tak vám chci za to moc poděkovat. No a ty tady budeš s Denisem a já vyrážím čistit pleť. Tak, já už mám kosmetiku za sebou, jsem teda na ulici začervenala někde, protože jsem hloubkově čistila pleť a dostala si už nějaké glowy serum a masku. No a já utíkám domů a jdu ještě rychle do DMka, která je takhle za rohem. A dneska už se nesmím ani malovat nic. Jsem ti to koupila, dívej. Oh, dáš si? No pojď se podívat, dáme? Pojď v rudku. Tak krásné dobré ráno mám tady s Jimmyčkem přejem, dneska už máme středu a já jsem se vám včera ani neozvala, dneska až sahám po kameře, včera jsem si udělala takový extra natáčecí den, točila jsem si 3 reels a měla jsem toho až tak, skončila jsem někdy v 8 večer. No ale jak můžete asi slyšet, tak nezním úplně nejlíp. Denis prochladl, když jsme byli před týdnem v Ostravě a to jeho nachlazení se trošku přesunulo i na mě. Mě teda škrábe v krku a s ním. Takže dnešní den se poknese v takovém poklidnějším režimu, takže jsem si říkala, že sáhnu i po kameře. No a uděláme si tady, dneska chci trošičku uklízet, chci tady rozbalovat, tady docela dost balíčku ještě, které mi dorazily v poslední dny. Co ty pořád chceš? Ty chceš drbat, že?
dorazily v poslední dny, tak si tady uděláme nějaký unboxing, nějaké oblečení, nějaké knížky mi došly, teď mám tvůj chlup v oku. Jo, a jdu ještě teď do Alza Boxu vyzvednout, došel nám nový mixer. Myslím, že je takový ten velký stojací od Ety, který já už osobně mám ještě z dob, kdy jsem studovala na vysoké škole. Měla jsem ho u rodičů, ještě ten mixer mohl být tak 8-9 let starý. No a porouchal se na něm ten sekací nůž a koukala jsem, že nový stojí asi 1500, což nakonec byla cena i nového mixeru, který jsem objednala, protože jsem si říkala, zákon schválnosti, člověk koupí jenom prostě nádobu se sekacími noži a skolabuje celý ten mixer, takže jsem si říkala, už to je docela dlouho, co ho mám. Takže jsem objednala, myslím si, že Nutribullet je takový praktičtější, menší do kuchyně, takže na mě čeká v Alza Boxu, takže ho jdu vyzvednout, uděláme si na něm rovnou nějakou dobrou snídaní a pak se tady do toho pustíme. Jinak dneska nemá být vůbec hezky, dneska má být jenom nějakých 18 stupňů, a tak se to docela hodí, že strávíme ho jenom takhle ten den v pohodlí domova. A co ty? Budeš mi pomáhat dneska? Tak jdem na to. Tak a rovnou vám tady ukážu knížky, které mi dorazily z Albatros Media. Já absolutně miluju Bea Paris, četla jsem od ní absolutně vše, co od ní kdy vyšlo, ale chyběly mi na přečtení její tady tyhle dvě knížky. Tahle je myslím loňská a tahle je letošní novinka. Takže už jsem včera trošičku začala, mám asi 10 stránek. No a pak jsem teda sáhla po knížce od Scarlett Wilkova, Až uvidíš moře, na tu jsem viděla skvělé recenze, takže takhle. A potom nějakou novinku, Dceřina kletba, zase nějaká detektivka. No upřímně, já od doby, co jsme byli na Zanzibaru, nemůžu vůbec najít svého Kindla, kde jsem poděl, snad jsem ho nikde nestratila. Nebo jestli je ještě někde tady doma, ale prostě ho nedokážu najít. A neměla jsem vůbec co číst, takže mi včerejší zásilka udělala radost a mám teda na chvíli zase vystaráno. Tak, nakonec ho dnes šlo vyzvednout a jdem si tady rozbalit ten Nutribullet. Jsem na něho zvědavá a hned si při té příležitosti uděláme snídaně nějakou dobrou. Říkala jsem si, že to bude dost praktičtější než ten obrovský mixer, který byl úplně skvělý, jako využila jsem ho na maximum, ale byl prostě obrovský a navždy se člověk chtěl celý vytahovat a celý umývat a tady si říkám, že to bude extra praktické, že i když budu dělat nějakou omáčku, tak se to do toho v pohodě vejde, protože tohle stejně bude, že jo, 3/4 litru určitě a může to stát třeba i na lince a bude to prostě praktičtější a tohle se rozhodně bude líp umývat. Takže tady koukám, že je něco zavření takhle. Tak, no a ta barva je úplně krásná, myslím, že to bude skvěle ladit i do té živobílé kuchyně. Tady je ta hlava, počka, tam jsou dvě lahve, aha. A tady je samozřejmě i ten mixovací nože. Já jsem jinak teda šáhla po tom výkonnějším, protože byl nějaký 600W, 900W, tak ať to zvládne i nějaké oříšky a mražené ovoce. Tak jo, já to jdu umít a dnes udělat snídaní. Jo, mám dokonce dvě nádoby, větší. Menší. Jo, má to skvělé? Má to dobře? Má to dobře. Tak, zvučka. Ne, ne, ne. Dobrý. No a co si budem, odpočívání mi moc nejde, takže jsem tady teď vytřizovala nějaké věci a rovnou jsem to všechno natočila, teda natočila na fotě a na Vinted. Když tak vám dám dolů do popisku videa i odkaz na svůj Vinted, pokud tam teda něco zbylo. Co ty tady chceš drbat? No a my se jdeme pustit do praní gauče, který už si zaslouží taky nějakou péči. On its way out.
půl nervu, že jsi se do toho pustila. Něco mám měla, no. No to je právě omyl. Jo? Když to neuděláme ty, tak to uděláme jindy. Jenom vidím toto, a je to jo? No dobře, no. Tak já už mám douklízeno, dnešní odpočinek, která moc úplně nevychází. A chtěla jsem ještě dotočit dvě reelska na účesy, protože jsem na Instagramu odstartovala novou účesovou sérii. No a tenhle jsem se teda nechala, hrozně se mi líbí. Ale slíbila jsem vám, že vám tady ukážu nějaký unboxing balíčků. Jimmy, tak co, jdeme rozbalit tady balíčky? Pojď mi pomoct, pojď. Objednávala jsem si nějaké letní věci a dokonce i nějaké plavky. Já jsem si z Mojita objednávala plavky i loni a mají tam absolutně nádherné. A jedny jste viděli už na mě loni a hrozně zase na ně ptali a byly brzo vyprodané. Tak Mojito je naskladnili i letos. Já už nás musím vyhrabat. Jo, tady jsou. A já vám tady dám však fotku těch plavek, jak je mám na sobě na dovolené ve Vietnamu. A jsou hrozně zajímavé, takhle jakoby vykrojené, jsou to jednodílné plavky. Já je mám teda v bílé barvě z loňska a absolutně jsem je milovala. Takže když jsem zahlídla, že letos neskladnili i v černé barvě, tak jsem teda neodolala a objednala si ještě černou variantu. Jinak máme ve velikosti 34. Takže jo, černé plavky. No a na ně jsem si koupila Mojitu takový komplet. Je to z velmi takového vzdušného materiálu, což si myslím, že bude to super, je to teda příjemná bavlna. Že se v tom neupečete a je to na plavky ideální. Trošku zlobí ta černá barva. Ale je to vlastně takhle sukně s takovým uzlíčkem tady. A k tomu je ještě taková halenka, já vám to ještě ukážu i potom na mě. Tak, je to teda taková košile s dlouhým rukávem vepředu na zavázání. Tak to vám tady spíš dám klip, jak to vypadá přímo na mě. No a pak jsem si teda vzala ještě další plavky. Mně se strašně líbila tady ta žluto-zelená. Jak vidíte, tak já mám žluto-zelená, žluto-zlatá. Jak vidíte, tak já mám žlutou košili a hrozně jsem si žlutou barvu teď na jaro, léto zamilovala. A strašně se mi líbily tyhle plavky, ještě takhle samozřejmě ve stejné barvě, úplně obyčejný střih, ale já si tady tyhle střihy mám úplně nejradši. Takže tady druhé plavky a pak tady mám pletený komplet, já hrozně miluju pletené věci na léto. A je to takhle krásná, dlouhá, pletená sukně, která mám vzadu takhle rozparek. A k tomu je do páru tento pletený top. No a pak tady mám teda ještě šaty, které už jste na mě mohli vidět na Instagramu v jednom Get Ready With Me. Takže tady tyhle šaty mají nádherně řešený dekolt, ale co se mi na nich ještě víc líbí, tak je vlastně řešení kolem boku, protože jsou tady takhle krásně nabírané. Takže mám to jakoby zvýrazní leholince, boky a udělá to strašně krásnou postavu ty šaty. Já vám tady ještě opět zase dám nějaký klip, jak jsem je měla na sobě. Jsou teda 100% bavlna, vzoru jsou takhle žabičkované, takže se krásně přizpůsobí postavě. Tak, mám tady teda ještě boty a jsou to velmi, velmi extravagantní boty. Tyhle boty rozhodně jenom nějakému jednoduchému, jednobarevnému outfitu. Ale mně se teda strašně líbil ten vzor. Já teda teď i docela ulítávám na leopardním vzoru. Tohle je spíš nějaká jako zebra. Ale dívejte se na ně. Wow. Ještě takový jako dost přijatelný podpatek si myslím. Hlavně to máte kolem celého chodidla, takže budou ty boty i stabilní. A strašně se mi líbil ten vzor. No, takže tohle je můj malý unboxing. Tak dívejte na ně, jsou absolutně nádherné. Myslím si, že obyčejné černé šaty k ním a černá kabelka a bude to takový krásný prvek letního outfitu. Jo, to bychom měli, já vám ještě tak všechny odkazy hodím dolů do infoboxu. No a já se jdu převlíct, nebo si spíš jiný kalhoty, mám nějaké tepláky a vyrážím nakoupit do Lidlu, protože jsem včera pekla fukaču a rád se na ní asi najdete už na Instagramu a chci udělat na večeři sandwich s fukači. S mortadelou, s buratou a nemám na to ingredience, takže se aspoň trošičku provětrám
a skočíme koupit. Dobré ráno vám všem přeju, já vás opět zdravím. Vůbec netuším, po kolika dnech se tady vidíme. Já musím říct, že pamatuju si, že jsem naposledy sdílela něco nebo točila něco, když mi nebylo úplně nejlíp, protože nás minulý týden připadlo nachlazení. A já už jsem teda jako v pořádku. Jediné, co mi zůstalo, je ukrutný kašel a já mám na to asi nějakou smůlu, už se mi to stalo asi po třetí. Že mi po nachlazení zůstal kašel a já kašlu i v noci a celé poslední dvě noci jsem prokašlala. Včera jsem si šla do lékárny něco koupit. Dneska už to bylo něco lepší, ale i tak se necítím pořád úplně fresh. Hlavně mám podle mě furt hrozně divný hlas a psal mi to i někdo na Instagramu pod Reelskem, že zní hrozně divně, co mám s mikrofonem, tak já mám prostě něco mi sedlo ještě takhle na produšky, takže si zním divně, tak tohle je takové menší vysvětlení. Jinak koukám, že mám úplně nádhernou glow pleť a chci vám ukázat, čím to je. Když vás tady takhle mám na kameře, protože jsem si říkala, že si tady po delší době takhle můžeme popovídat. A já jsem vám na to už točila Reelsko, kdy jsem vám ukazovala tuhle novinku od L'Oréal Paris, kterou já si buď míchám takto s krémem, nebo to míchám s make-upem, ale dneska jsem to právě takhle dala do krému a... Nádhera. Nádhera. Takže kdybyste hledali něco na léto, dá se to použít i na tělo, do dekoltu, na ruce, na nohy, na pleť, jako rozjasňovač, takový univerzální produkt. A mají to ve třech odstínech, nebo ve čtyřech. Já tady mám po ruce tři a čtvrtý mám někde v šuplíku. No, takže tady můžete názorně vidět, jaký krásný glow to z pleti dělá. Další důvod, proč jsem dneska, já nevím, jestli vám tady jako vám povídat, nebo si vám tady rovnou užívat make-up, ať to nezdržu. No, ale další důvod, proč jsem dneska sáhla po kameře, je ten, že dneska vyrážím na festival. Já jsem totiž v rámci spolupráce s CAA pozvaná dneska na festival Metronom. Což bude můj první festival asi ze dvou letošních, kam vyrazím, protože v létě v červenci vyrážíme na Colors of Ostrava. Tam už chci podle mě vyrazit poslední 4 roky, každý rok. No a vyražte se mnou dneska takhle na festival. Jinak na ten festival jdu i zítra. Ano. Teď mi donese kapičko. Ano. No. Děkuji. To je krásné. Děkuji. Prosím, naschledanou. Tak já mám úplně dokonalý servis. Denis mi tady donesl krásné kafičko. No, kde jsem to skončila? Jo, takže na festival vyrazíme dneska a vyrazíme i zítra. Zítra máme nějaký oběd na lodi a pak se přesouváme opět nachystat, převlíct a na festival. No, takže jsem si říkala, že je to taková věc, na kterou vás ráda skrze vlog zase po další době vezmu sebou. No a já potom v sobotu vyrážím do Opavy, protože máme po 10 letech od maturity. Což je prostě úplně šílenost. Schválně mi dolů do komentářů napište, kolik let od maturity máte vy, protože 10 let je dekáda prostě. Nechápu. Nechápu, kde se ten čas poděl. No, takže máme z Gimplu právě takhle sraz. Je mi líto, že se mi to kříží s baby shower mé dobré kamarádky Marušky, což je taky prostě šílenost. Když už se vám akce kříží jako akce 10 let po maturitě a baby shower, to už svědčí o tom, že prostě 30 na krku. Takže vyrážím do Opavy, mám to tam v sobotu. No a nevím právě, jestli se v Opavě nezdržím i do pondělí, protože to jsem vám, myslím, zmiňovala snad na Instagramu. Já si budu, prosím vás, dávat neviditelná rovnátka.
Možná si vzpomínáte před rokem zhruba, no to už bude přes rok, kdy jsem v Praze obcházela různá normálně taková studia, jsem chtěla říct, no prostě ortodoncie, a hledala jsem si místo, kde si můžu nechat spravit svoje zuby, protože už jste si toho několika určitě i vyvšimli, ano, chodili mi hodně komentářů, jakože hlavně tady na YouTube od anonymních profilů, panebože, sprav už si ty zuby. A samozřejmě já to sama vidím, že ty zuby se křivily, ale bylo mi líto toho, že já jsem v minulosti jakoby rovnátka měla a prostě nestály málo a je mi hrozně líto, že se ty zuby prostě takhle opět rozjeli. A blbý je, že se rozjíždí furt a furt víc. A blbý je, že já i po večerech, když ležím u televize, tak upřímně cítím ty zuby, že se tam něco tlačí a že to není prostě úplně OK. A cítím hlavně tlak tady v té přední oblasti. No, možná si vzpomínáte, před rokem jsem v Praze byla asi ve 3 ordinacích ortodoncích. A nebyla jsem úplně spokojena. Že bych byla nějak extra náročná, co se týče jako lékařské péče nebo tak. Ale na druhou stranu člověk si jako za to platí, za ty rovnátka nemalou částku, jako to je 100 000 plus prostě. Šílenost. No a když jsem vlastně tady v Praze byla v Věhlasných klinikách, kde to je teda ještě jako o dost dražší než taková jako průměrná klinika. To byly kliniky, kde přijdete a máte tam jako šampaňské nachystané ve skleničce, nať v čekárně a jako podobné věci. Tak mně to přišlo, že je to takové, že vlastně platíte jakoby za úplně jiný servis, než za to, že je tam vzdělaný doktor, který vám spraví zuby. Protože i na té konzultaci si mě vzala nějaká specialistka, která vlastně s lékařkou nebo jakýmkoliv zdravotním pracovníkem neměla nic společného. No, přeskočím to prostě fast forward, dostanu se do Opavy, protože jsem se rozhodla, že nakonec zkusím štěstí na jedné klinice v Opavě, protože stejně tam za rodinou jezdím, stejně se tam ukážu prostě určitě jako jednou do měsíce, a navíc, když máte ta neviditelná rovnátka, tak ty kontroly nejsou třeba ani tak jako pravidelné. No, takže jsem šla na kontrolu někdy, nebo na konzultaci někdy v dubnu tohoto roku. No a prosím vás, chci jenom říct, že to nebude žádná spolupráce. Normálně jsem se rozhodla, že si ty zuby nechám spravit právě v Opavě. Takže na Instagramu jste se mě teda dost ptali, proč jsem zvolila takhle jako opavskou kliniku a ne někde v Praze. Cenově je to docela, bych řekla, i podobné, ale hlavně pro mě byl důležitý ten přístup, protože když už člověk platí tolik peněz, tak chce, aby v průběhu té léčby se o něho staral lékař, který tomu rozumí, a ne nějaká asistentka, někdo, kdo prostě vás bere jenom jako číslo, kdo jako vůbec s váma nějak nekomunikuje, kdo vám to všechno prostě tak nějak jako naplánuje za 10 minut na talíři nebo na tabletu a chcete prostě pořádnou péči. No a v Opavě pan doktor se mu sestavil úplně jako skvěle, všechno mi vysvětlil, měl na mě čas, měl na mě prostor a hned mi vysvětlil, jaké věci by třeba udělal na mých zubech, aby ty zuby vypadaly líp, což se mi v žádné té klinice nestalo, že mi pan zubař navrhl věci jako tady dole máte zuby do trouhelníku, já bych je víc zabrousil, protože když nebudou do trouhelníku, tak se do budoucna nebudou křivit, až vám ty rovnátka sundáme. Což je logická věc, ale nikdo to na těch 3 klinikách před ním jakoby nevysvětlil, neřekl, nenavrhl, takže by bylo možné, že bych prostě vyhodila strašně moc peněz a ty zuby by se mi znovu zcela skřivily třeba za 10 let. No a ještě jedna věc, která mě úplně jako pobavila, je, včera mi přišel e-mail s plánem léčby a s vizualizací. Já vám to schválně ukážu, já už vám tady dneska nějak moc povídám, že? No, takže takhle budou, doufejme, zuby vypadat za 2 roky, trvá to věčnost. Ale ještě vám dopovědět jeden vtipný příběh, co mě jenom utvrdilo v tom, že jsem si prostě vybrala správně. Já jsem tam byla asi před 10 dny, byl pátek, byla nějaká 1 hodina a já jsem byla úplně poslední pacient, takže pan doktor si tam prostě se mnou sedl a vykládali jsme si tam asi půl hodiny. Prostě na mě měl dostatek času, ukazoval mi celý můj rentgen, vysvětloval mi, jak mi dokáže udělat hory dole, co si prostě jako vzpomenu v rámci té ceny s těmi mými zuby, takže to bylo úplně skvělé.
Zároveň docela dost hovořil i o té pražské klinice, že bych si tam nikdy zuby nenechal spravit, že zuby tam spravují recepční. No a pak jsme nějak jako zavedli řeč na to, čím se jako živím. A já vlastně jako vždycky s tím mám jako hrozný problém. Není mi úplně příjemné jakoby všem lidem vykládat, co dělám, protože nikdy nevím, jak na to ta osoba zareaguje, jaké předsudky k tomu má. Přece jenom jako je influencer a influencer, často i média nás jako zobrazují jako takový jako pleno společnosti, mně přijde. Takže nevždy hlásám úplně na plnou pusu, co dělám. No a teď ten pan zubař, že jo, pan doktor se mě zeptá, a co vy vlastně děláte v té Praze za práci? Ve mě trošku jako zatrnulo a já říkám, no jakože se živím prostě na sociálních sítích a on, oh, vy jste influencerka. No naštěstí jako byl takový hrozně zapálený, buď se setkám vždycky s tím, že někdo je takový jako aha, dobře a přejde to, anebo je hrozně zvědavý a pak se jako doptává, jak to funguje, jak se tím člověk jako živí a pan doktor byl právě ten zapálený, že se začal hrozně ptát. No a pak jsem vlastně jako odešla a on řekl, že mi za zhruba týden zavolá s plánem té léčby. Tak mi volal včera, říkal, tak jsem se díval na ten váš Instagram. Tak, já se omlouvám, vybila se mi baterka. Tak, kde jsem to skončila? Jo, říká mi, já jsem se koukala na ten váš Instagram a že jako to mám hrozně jako super a rozjetý. A pak vlastně dodal, že se podíval na pár videí, kde vlastně jakoby mluvím na kameru. A což je další jako super věc, když prostě vy přijdete do té kliniky, tak prostě víceméně jenom mlčíte, že jo, nebo vám kouká někdo na zuby a řeší, co vám tam spraví. Ale tím, jak on se jakoby díval na má videa, kde já normálně jako mluvím na kameru a mluvím, jak bych mluvila prostě, že jo, s nějakou kamarádkou nebo tak, tak prostě řekl, že navrhuje ještě nějakou změnu na těch zubech, aby ty zuby prostě vypadaly líp, i když budu mluvit, že mi je prostě tady nějak, já nevím, jestli zabrousí, nebo prostě něco speciálního řekl, čemuž jsem prostě vůbec nerozuměla samozřejmě. Ale přišlo mi to hrozně jako super, že měl takový jako prostor se podívat i na nějaké video a na to, na základě toho videa vyhodnotil, že prostě s těmi zuby jde ještě něco jakoby udělat speciálního, aby to prostě vypadalo líp, takže myslím si, že jsem zvolila úplně skvěle. Teď čekám na výrobu folí. Je možné, že se třeba někdo ozve, už jak tam teď budu, tak by se to dalo spojit. A pak mě čeká nasazení, takže to vám samozřejmě taky nějak se pokusím svoji léčbu tady zaznamenat do YouTube videa. Já jsem se asi na Instagramu ptala, na co se mám jakoby připravit ohledně těch zubů. A dost vás mi psalo, že jste s těmi rovnátky zhubli. Takže trošku si říkám, pane bože, jako kde já můžu ještě hubnout, protože člověk si ta rovnátka musí sundat na jídlo, nesmí se jíst s nimi a pak by si měl jít jako vyčistit zuby a ne všude si ty rovnátka člověk chce sundat, bylo takhle na veřejnosti podobně. Tak se mi řekli, že s nimi daleko méně jíte a že jste prostě zhubli. No tak já doufám, že tím, že pracuju doma z domu, že to nebude pro mě takový problém, ale jsem na to upřímně zvědavá. Já už se vám tady vykecávám, ale chtěla jsem vám to všechno povykládat, co se za tu dobu událo. Jinak dneska musím vyhlásit výherce. Už tady na mě kouká ten balíček té japonské a korejské kosmetiky, kde jsme soutěžili v minulém vlogu, tak vám tady ještě tak napíšu i, kdo to vyhrál a budu to oznamovat na Instagramu. No, já se jdu malovat, protože evidentně malovat a mluvit zároveň mi úplně moc nejde a my se uvidíme později potom. Stars come to shine when it's dark from so far away. Tak jinak my dneska jdeme ještě natáčet video ohledně péče na vlasy nebo aspoň nějaké klipy a já jdu za mnou vyžehlit naše hedvábné polštáře, protože ty péče o vlasy hrajou docela důležitou roli. Show us where we are. What makes the sun go to sleep every night and what's it dreaming of? Tak, já už si tady zkouším outfit na dnešní festival. Mně se to úplně jde vidět, ale mám na sobě takhle černý pletený top, k tomu dopadu tenhle sukni s rozparkem
Vytáhla jsem tady ty festivalové brýle a přemýšlím, že si k ním dám ještě takhle na zavěšení tenhle řetízek. Jinak celý outfit je teda z CAčka. Tak, a jelikož dneska sázím na stříbrné doplňky, tak vezmu tyto stříbrné boty na pohodlné podpatku a černou kabelku se stříbrným kováním. Takže to jdu dooblíct a vyrážím do showroomu CAčka, kde mi paní make-up artistka udělá make-up. Spravíme ještě vlasy, nebo něco s nimi vymyslíme a vyrážíme. Tak, před chvíličkou mi teda došel ještě e-mail, že kamery na festival nesmí, tak vám budu vlogovat asi jenom na mobil. Vám, že to nebude nějaká horší kvalita, ale co se dá dělat. Krásné dobré ráno vám všem přeju. Já vás zdravím tady takhle při pátku. Včera jsme se naposledy viděli na metronomu. Já dorazila domů něco kolem 10. No, včera byl úplněk. Můj kašel nepřestává, takže můj spánek nebyl moc úplně dobrý. A já to vyřeším tím, že jdu dneska k doktorovi. Objednala jsem se, mi dá něco na ten krk, ať se konečně aspoň trochu vyspím a můžu fungovat. A hlavně nezním pořád tak nemocně, když prostě jako nemocná si nepřipadám, už jenom mě štve ten kašel. Takže já se jdu teď tady rychle namalovat a vyrážím teda k lékaři. A potom společně vyrazíme ještě na dnešní oběd, který je opět s CAčkem a pozvali nás ještě v rámci takhle metronomu na oběd na loď, takže půjdu se ještě potom domů převlíct, nemám teda ještě lístek a pokračujeme dneska na festivalu. Já uvidím, jak dlouho se tam dneska zdržím, protože zítra ráno brzy vyrážím právě do Opavy, jak jsem vám říkala, na ten svůj třídní sraz. No, takže jdem se namalovat, nachystat a jsem zvědavá, co mi pan doktor teda předepíše, ať už je to v pohodě. Jinak, ještě jsem se zapomněla vrátit ke včerejšímu festivalu. Byl to vlastně takový... Včera byl takový startovací den, takže i těch lidí bylo trošku pomálo. Dneska je samozřejmě pátek, takže to tam bude plnější. A včera byl hlavním interpretem Michal Kivanuka. Kivanuka, snad to říkám dobře. A já teda osobně od něj znala asi jenom jednu písničku, která je známá ze sociálních sítí, ale bylo také příjemné, měla jsem velkou radost na jednu stranu, že tam není tolik lidí, protože tak nějak začínám přestávat mít ráda úplně jako předspané prostory, kde se člověk někde tlačí, takže to bylo takové jako příjemné, krásně zapadlo sluníčko, do toho ta krásná hudba, takže jsem to včera moc užila a uvidíme, co přijde dneska. Ale co jsem si mega užívala, tak byl můj včerejší look. Jak jste mohli vidět, tak jsme měli stylistu, měli jsme kadeřníka, měli jsme make-up artistku, stylistkou jsem si byla teda já sama, ale měla jsem absolutně nádherné vlasy, strašně jsem se v tom dobře cítila. Mám takovou radost, že jsou ty vlasy docela dlouhé a že se s nimi dá takhle čarovat a něco hezkého takhle vykouzlit. Účast byl fakt nádherný, držel mi celý večer a make-up byl do fialova, takže mi krásně jako vynikaly oči, takže včera to bylo moc povedené a outfit byl samozřejmě z CAčka. Tak já už jdu z ordinace. A nakonec mi samozřejmě nic speciálního není, ale už mě strašně trápil ten kašel, takže jsem dostala na předpis nějaké léky na kašel a mentolín na lepší dýchání a mám hotovo, rychle se utíkám domů převlíct a není to prostě na kašel, není to nic, je to prostě dost zvuk na chlazení, mi bylo řečeno. No a já na to docela právě trpím, takže jsem ráda, že už se mi bude v noci spát líp. Kam domů se převlíct a vyrážíme na oběd.
was the last real kiss? When did it turn from that to this? When did the last spark fly? When did it draw its final sigh? Tak já už vás zdravím z metronomu, vůbec nevím, jestli mě slyšíte, protože samozřejmě zase jsem si nemohla vzít kameru. Takže počasí je velmi zvláštní, rozvíjí nějaké úplně brutální bouřky, krupovití. Já se tady potkám s kamarádkou, protože si jdu užít zbytek pátečního odpoledne a podvečera. No a vůbec nevím, jestli do tohohle vlogu se vejde ještě zítřek, když tak se s váma tady rozloučím a budu se na vás těšit zase příště. Smějte krásně. Já si jdu tady užít a tady krásný kolo, se tady připadám jak trošku Coachella vibes, ale v pražském podání. Jdu si dát něco dobrého k jídlu a mějte se krásně. Pa, pa.